Fungování jakéhokoliv systému užívajícího právo je závislé na právní jistotě a ústavní kontinuita ji má zajišťovat, protože ve hře je například platnost smluv, držba majetku, ale i definice trestních činů a podobně. Jak se díváte na ústavní kontinuitu v obecném slova smyslu s ohledem na potřeby občanů a samotného státu? No, ona do jisté míry, ta otázka je tak složitá, že na ní jde odpovědět úplně jednoduše. Dívám se na ní tak, že v České republice je ústava skloňována doslova až zneužívaným způsobem nebo zneužívanou četností, a to všemi. Politiky, laiky, samozřejmě právníky, ale tím i méně. Přitom ústavy v životech státu nebo národu zase až tak podstatnou roli mnohdy nehrají. A dá se to uvést na celé řadě příkladů. Ty příklady prostě je možné i najít, ale řeknu jeden třeba. Je to příklad, který se týká Německa. V roce 1945, po skončení druhé světové války, ještě předtím, než bylo rozděleno na čtyři zóny vítězných velmocí, když tam se vždycky klademe ten otazník, jestli Francie byla vítězná velmoc, tak bylo vlastně legislativně, ústavně v roce nula. Až pak v průběhu několika dalších let, kdy byla zejména v roce 49 přijata ústava německá, tak jako provizorní, tak se dá říct, že prostě Německo už existovalo. Německá spolková republika byla vyhlášena vlastně týžden, kdy byla přijata tahle ústava. A zdálo by se, že tam to prostě ladí. Že vznik státu, nebo ustavení státu, vyhlášení státu a ústava. Ona se jmenovala základní zákon, tak ji nazývali, ale zároveň říkali ta provizorní. V Německé demokratické republice to mělo o tempo pomalejší vývoj. To znamená, že NDR jako taková byla ustavena později a i NDR byla přijata ústava. A teď přeskočím časově. A když došlo v roce 1990, ke sjednocení Německa, tak platila, nebo byla přijata tato ústava z roku 49, té Německé spolkové republiky, a NDR, to znamená ten bývalý jako blok Sovětského svazu, že bylo to území spravované Sovětským svazem, prostě ji přijalo za svou ústavu a platí dodnes. Takže tam z toho je vidět, že ta ústava do jisté míry není zas tak rozhodujícím dokumentem, i když pochopitelně je to základní zákon. Němci ji ale v roce 49 nazvali provizoriem a to provizorium platí do dneška. A podobně to lze najít například u mnoha jiných států, kdy ústava předbíhala jako vznik států, jako pochopitelně v revolučním státě nebo ve státě, kde došlo k změně režimu revolucí, je to celkem logická záležitost. Ale přesto chci říct, že ta ústava, byť je to základní zákon státu, nebo základní právní předpis státu, tak je v některých zemích chápána poněkud jinak. A když si vezmeme Spojené státy americké, tak tam vlastně ta ústava se rodila trošku, jako bych řekl, už v dávno věku, protože nejprve v tom 18. století vznikly jakési konfederační prostě dekrety nebo konfederační nařízení, které byly potom v roce 1787 změněny v Ústavu Spojených států, která platí dodnes. A ta ústava, byť ten její originál je uložen ve Washingtonu, někteří si mylně myslí, že ji napsal Lincoln, což není pravda. Jinak ve Filadelfii, kdy byla přijímána v tom roce 1787, ji přijala taková o něco větší polovina delegátů přítomných. To znamená, nebyla to ústava, pro něž hlasoval, tam vlastně hlasovali všichni, ale prostě byla to tak 60%. 33 z 53, takže víc než 60%. Ale jako, co je zajímavé, ona má dneska dodatky,
Těch dodatků je už celkem od roku 1787 24. Z toho prvních 10 je označováno za listinu práv. A právo vykládat ty dodatky má nejvyšší soud Spojených států. A on je opravdu vykládá a čas od času se tam najde ještě rozměr do té doby neřešený. To má, není tam možnost nějaké judikatury, že by se vrátili k rozhodnutí soudu ve stejné věci o mnoho let dozadu. Prostě ta ústava je v tomhle směru jakoby překvapivě živá. Takže u nás se o ústavě mluví stále. Já, když se vrátím k té kontinuitě nebo nekontinuitě, naše ústava je ústavou, není ústavou teda jediného dokumentu, i když zase z hlediska jejího přijímání nebo změn, které v ústavě probíhají, patříme ke státům, které mají velmi přísná pravidla nastavená. To znamená, je tam potřebný ten souhlas 3/5 jak poslanců, tak i senátorů, aby došlo ke změně ústavy, ale přesto bylo přijato ústavních zákonů jako, když to řeknu číslovkou, tak víc než 10 od roku 1990, od základní listiny práv a svobod, která jako se stala nedílnou součástí ústavy po roce 1990, ale když by člověk chtěl někoho za každou cenu zkoušet, tak by zjistil, že se stala součástí ústavy té socialistické, té z roku 1960, která tedy vyhlásila Československou socialistickou republiku, změnila její název a tahle ústava de facto platila až do roku 1992, než byla přijata jaksi nová ústava. Takže ta listina v tom roce 90, až byla schvalována 91, tak byla součástí ještě té původní ústavy. To je taková zvláštnost. Jako, oni jsou různé názory, jestli u nás byl ústav 5 nebo 4, že jo. Velmi nepřehledná je situace v období po skončení první republiky, před vznikem protektorátu, že jo, Behment und Merent, a je tam také jako složité říkat, že vlastně ústava, která byla přijata, ale jinak i u nás byla přijata ústava až po 2 roky po vyhlášení samostatnosti Československa v roce 1918. Takže nejprve bylo přijato takzvané první provizorium, pak druhé provizorium a pak teprve v roce 1920 byla napsána ústava, přijata ústava. A tahle ústava platila až do roku 1948. To znamená ještě po únoru. Když se vrátím k tomu té časové periodě 1920 a 1948, tak opravdu ta ústava z roku 1920 platila ještě přes únor. A dá se říct, že v té době už byla ústavou, tedy jak používají právníci, fiktivní. Ale i ústava 9. května 1948, která byla přijata vlastně už Národní frontou, že jo, po vítězných volbách komunistů v roce 1948, kterou Edvard Beneš odmítl podepsat a kterou v jeho zastoupení podepsal Klement Gottwald jako předseda vlády, což umožňoval reglement naší legislativy, tak i tahle ústava byla fiktivní. Protože ona hovořila o záležitostech, které vlastně naplňovány nebyly. Jo. Ty základní, já nevím, volební práva žen a náboženská svoboda naplňovány byly, ale v té praxi to vypadalo trochu jinak a zejména, když přišly 50. léta, tak se ukázalo, že ta ústava je sice nějak napsána, ale ta realita toho života byla jinde. Teďka. Chápu, nicméně pro koho je pak ústava důležitější? Jestli pro stát, pro systém, anebo pro občana toho státu? No, ona by měla být stejně důležitá pro obě strany. Jako teď stát, co je to stát, že jo? Ale pro představitele státu, pro vlastně všechny tři moci, které v tom státě ta ústava stanovuje. Že jo? Jinak je zajímavé, že stejné moci má třeba i ta ústava Spojených států v tom roce 1787. Jo? To znamená tu výkonnou a zákonnou, zákonodárnou tedy a soudní, jako u nás. Ale já řeknu třeba příklad. Ústava z 9. května z roku 1948
obsahovala pojem v té části té soudní moci, který byl nahrazen předsednictvem federálního shromáždění, předsednictvem národního shromáždění. Takže to předsednictvo přijalo de facto roli neexistujícího ústavního soudu. Ono posuzovalo, zda je ta ústava naplňována nebo není naplňována. Takže ona ústava je opravdu důležitá pro všechny, ale jak se ukazuje v současné době, v dnešním prostě situaci, tak ona slouží jako taková schovávačka, omluvenka, že jo? Jo, protože tím, že v roce 2012 byla provedena nejzásadnější změna naší ústavy zavedením přímé volby prezidenta a toto doplnění ústavy nebylo spojeno s některými záležitostmi, které se týkají pravomocí prezidenta, které se týkají záležitostí, o nichž rozhoduje zákonodárný sbor, to má poslanecká sněmovna a senát, a o nichž rozhoduje prezident a kompetence vlády, tak se tahle záležitost stáhne celých těch 8 nebo 10 let dodnes a kde kdo prostě může říkat, prezident porušil ústavu, senátoři o tom dokonce hlasují a najdou 25 důvodů, 24, že jo, mají dramatickou schůzi v poslanecké sněmovně, která to pak neschválí. A dokonce se díky tomuto neupřesněnému nebo neujasněnému nedoplnění té ústavy, tak se vytvořilo klima, že v České republice vlastně obě ty komory toho parlamentu jako kdyby navenek vystupovali proti sobě. Jo. A vede to k zbytečnému, bych řekl, zvedání, nebo jako dá se říct, že zvedání hladiny adrenalinu v krvích nás, obyčejných občanů, poněvadž jako projevy, které slyšíte pak v poslanecké sněmovně v senátu, jsou za prvé odlišné, za druhé, když senátor mluví v parlamentu, tak mluví velice prostě, bych řekl, až chvílemi neuroticky, jako výkřiky typu my jsme schválili tu žalobu na prezidenta republiky, my všichni jsme vítězové voleb. Ano, oni jsou vítězové voleb, ale z 11, 12 a 14 tisíci hlasy někdo byl zvolen 8, 12, 14%, protože volební účast v senátních volbách je velice chabá, velice prostě špatná. Prezident má v přímé volbě 2,5 nebo 2,7 milionů hlasů. Takže jako říkat, že jsem vítěz, tak možná, ale v malé oblasti. Ale je otázka, že kdyby přijel do sousedního kraje, nebo kdyby přijel z Čech na Moravu, nebo obráceně, tak jestli by ho vůbec jako senátora ty lidé tam znali, anebo by něco o něm věděli. Ale prostě to jsou takové ty paradoxy, které jsou s tím spojeny. A ono se ukazuje, že o ústavě a o doplnění ústavy a o ústavních zákonech se velmi často hovoří, ale prakticky nikdo proto nic jakoby nedělá. Teď nechci říct ústavní právníci, ty jako píší návrhy a předkládají je politikům a ty prostřednictvím svých tedy poslanců a senátorů se snaží je prosadit, případně tedy je nechat ještě schválit předtím vládou, že? Ale není to nutné. Takže to je tolik k té ústavě. U nás tahle ta disproporce, která začala v tom roce 1912, je velká. A já prostě se dívám třeba na, teď to nazvu tanečky, není to správné slovo, můžu být za to kritizován, ale na ty tanečky, které předvádějí senátoři a poslanci při těch schůzích, kdy jednají o ústavě, tak já je považuji za mlácení prázdné slámy, za zdržování času. Dokonce za jakousi formu obstrukce, protože ona odvádí ty zvolené zákonodárce od té práce, která by se měla týkat nás všech občanů tím, že by se cizelovali a jako zdokonalovali zákony tak, aby prostě s nima byla většinová spokojenost veřejnosti. A oni místo toho mají vlastně takový ideově politický program, kterému se věnují několik schůzí za sebou a ve chvíli, kdy ta schůze končí, tak oznamují, že oni vyvolají další mimořádnou schůzi, aby tu věc prostě řešili z jiného úhlu, z jiného pohledu. Já, mně to připadá prostě, že v tuhle chvíli oni hazardují nejvíc se svojí prostě autoritou, respektem u veřejnosti a i ze svojí pověstí. Ale jako těm poslancům je to jedno, když, nebo senátorům, jednou, když se nasedne do toho vlaku, tak ona
i to bezprostřední okolí těch několika tajemníků a sekretářů a poradců vytvoří takovou prostě... je to taková slupka, která je odděluje od té veřejnosti. A to bez ohledu na to, že pak jdou další týden na fotbal nebo na hokej a podají tam ruku 5 nebo 6 funkcionářům regionu nebo toho města, to nic nemění. Ta veřejnost je už dnes hodnotí jako touhle optikou a myslím si, že to neprospívá té autoritě těch zákonodárců. Oni by to teoreticky měli vědět, měli by se k tomu nějakým způsobem postavit. Já řeknu, když v roce 1990 ve federálním shromáždění se schvalovaly takové ty rozhodující zákony, tak teď to zjednoduším a zvulgarizuji, ale bylo tam možné odpozorovat 2 přístupy. Jeden přístup byl, abychom to měli co nejrychleji za sebou, takže když se schvaloval takový první zákon, který bych mohl nazvat v úzovkách slovem ekologický, tak tam zazněly nějaké názory, tak v Německu je dokonalý tento zákon, je skvělý, tak pojďme trošku to tam jako tohle, pojďme přijmout ten zákon tak, jak ho mají Němci přijatý, protože oni to v nich z toho svědčil. No, takže víceméně s několika drobnými změnami byl přijat ten zákon velmi podobný tomu německému, aby se v zápěti ukázalo to nejslabší místo a to, že se stáváme součástí většího prostoru a Němci a německé podniky začaly vyvážet na české území už v 90. letech svůj odpad textilní a barevných kovů a dokonce i nějakých jaksi tekutin neznámého původu a neznámého stavu a dodnes jsou uloženy v barelech a kontejnerech na některých českých nádraží. Takže došlo k tomu, že jsme vlastně jim, tím, že jsme přijali zákon, který vlastně nebyl vyprecizován na podmínky České republiky a na podmínky toho, jak se k nám chovají sousední státy, tak jsme jim otevřeli dveře. A druhý ten přístup byl takový, že se o té věci hovořilo hodně, že se dokonce ty poslanci byli pracovitější než současní, byť někteří by mohli se tlouct z prsa a říkat, my jsme byli ve federálním shromáždění už tenkrát, jsou takový poslanci. Ale uvedu to asi na příkladu, když se schválil zákon o transformaci jednotných zemědělských družstev nebo transformaci zemědělství, podniků zemědělství, tak byly předloženy vlastně 2 nebo 3 tisky, návrhy. Jeden z nich byl z té vládní strany, který předkládal Václav Klaus jako ministr financí, ale souběžně s ním tam měl třeba i návrh, který předkládala ta skupina 3T, že jo, Tlustý. To byl vlastně takový návrh, který ne, že by rušil JZD, ale řešil tu transformaci těch na to ZD, že jo, a tu možnost té širší účasti té veřejnosti z té obce. No a třetí byl návrh, který zpracoval tehdejší tedy Rada Federace slovenských a českých komunistů, slovenských teda ne, to bylo SDL, že jo, KSČ. Takže a ten Klaus opravdu důsledně se snažil, když tam předkládal, když probíral na ty paragrafy, jako říkat ty výhody i nevýhody jako předkladatel těch jednotlivých návrhů zákonů. To se dneska téměř nevidí. Dneska jako se to řeší okamžitě a rychle zamítnutím. A to, jo, to znamená, že vůbec ten návrh nepřijde na program jednání té poslanecké sněmovny. Když se ale by se někdo podíval do toho jako sběrače, které zákony jsou neprojednány nebo připraveny k projednání, tak už to jsou čísla, která přesahují desítky, že jo, jsou dlouhé seznamy. Ale oni se prostě neprojednají. Na druhé straně, ještě se vrátím k těm obstrukcím, přestože ta opozice musí vědět, že když jde na půdu poslanecké sněmovny s tím senátorským návrhem, takže pro něj musí získat 120 hlasů a ona jich má fyzicky 78, tak jako získat jakési vnitřní přesvědčení, že se ke mně přidá dalších 42 poslanců, což je skoro tolik, jako má celá ta vlastně dneska ta opoziční sestava těch malých nebo menších politických stran, menších směrem k Pirátům a ODS je sice trošku ironie, ale prostě všichni dohromady mají 78 hlasů, tak prostě nemůžou na 120 dosáhnout. A oni přesto tam jdou a zkouší to. A ve chvíli, kdy to skončí, říkají, vyvoláme další mimořádnou schůzi.
tak to mně připadá, že to je na červenou kartu, ne na žlutou kartu, ale jako ta veřejnost to jako takhle nebere, jako to znamená, lidi se přestali dívat na tahle jednání, přestala je zajímat ta jako produkce slovní, kterou tam předvádí ty jednotliví zákonodárci. A zas je to další mínus a mínus jaksi bodů pro ty zákonodárce v tom, jak je teda hodnotí veřejnost a jakou mají u veřejnosti, jako bych řekl, prestiž. No a teď řeknu poslední příklad, že jo, a mně už to připadá, že to je tak používaná prostě obstrukce, že ty lidi si ani neuvědomují, že je dopředu odsouzená jaksi k nezdaru, že jo, poněvadž teď se má projednávat 2 nebo 3 roky dozadu zpráva o hospodaření České televize a tam je zajímavý přívlastek, že jo, někteří politici rádi používají přívlastek nezávislé, a někteří, teda ten oficiální veřejnoprávní, že jo, tak jak je to v zákoně. Tak nezávislá není určitě, že jo, protože závislá na tom, že každý občan tohoto státu, přestože mnohdy ani nemá televizi, tak platí prostě ten pravidelný měsíční jaksi poplatek televizi a rozhlasu. Ale to je vedlejší záležitost. Ale prostě tam je to riziko, které se stalo zatím jednou, že ta zpráva nebyla schválena v době, kdy se soudil Lodr s naší společností o televizi Nova, že jo, a došlo tam k tomu, že jsme museli platit těch 10 miliard té arbitráži, která rozhodla o tom, že ta škoda tomu multimiliardáři Lodrovi byla způsobena. A tehdy ta rada byla, vlastně ta její zpráva byla neschválena, tím se rada odvolala a probíhala pak volba nové rady. Čas od času také se doplňují ty členové rady, ale tohle nebezpečí prostě tady je, ta rada zatím je taková, že bych řekl, což je logické, že jo, koho chleba jíš, toho píseň zpíváš, takže oni se snaží většinově jako hájit to, co je České televizi vyčítáno. A teď nemyslím odborníky, kritiky s neuznanými nebo uznávanými umělci, to má obhájci i odpůrci, ale jak se na to dívá veřejnost. Že? To je příliš zatím asi nezajímá, nebo se udělal průzkum, který říká, že to je to nejlepší, co je. No a je tady to nebezpečí, že kdyby k tomuhle došlo, tak se bude volit rada nová. Je otázka jejího složení. Že? Objevou se lidi, kteří prostě vystupují na jiných televizích a vystupují proti té České televize a chtěli by být členy rady České televize a rozhlasu, nebo kandidují, nebo ohlašují své nominace, nebo své prostě kandidatury. No a opět ten tábor těch 78, tedy zatím menšinových poslanců, já říkám zatím, jo, další volby je můžou prostě vyvést do vládních křesel, to jako nikdo nemůže říct. Ale že oni požádají o mimořádnou schůzi. No tak ta mimořádná schůze se neuskuteční, poněvadž ve chvíli, kdy, ano, ona se uskuteční, protože seženou dostatečný počet podpisů, ale ve chvíli, kdy se bude jednat o jejím programu, tak to ta většina smázne, zamítne a jde se dál. Ale je ztracený den, nebo dva, který mohli věnovat práci. A oni ho budou věnovat vlastně svému egu do jisté míry. Na základě toho, co jste řekl, mě napadá doplňující otázka k tomu, kdo je vlastně vykladačem ústavy. Třeba v muslimských zemích, jako je Irán například, tak tam je náboženský představitel, který v podstatě vykládá Korán, vykládá šáriu a je to on, kdo určuje, jakým způsobem to má být uchopeno, to co se řeší. A jak je to u nás? Máme taky vykladače tohoto typu, který v podstatě může, nemusí nějakým způsobem přihlížet či nepřihlížet k nějakým, řekněme, faktickým obsahovým věcem, které jsou v ústavě, a nebo naopak v podstatě je to báseň, je to poezie, to jsem zase zpátky u těch muslimů, a on si může takzvaně jakoby vykládat podle svého zvážení, podle své odpovědnosti a podle svého vzdělání a podle svých potřeb. No ne, tak jediný, kdo je oprávněn u nás ústavu vykládat, je ústavní soud. Ale a jako musím říct, že v zásadních věcech
ten ústavní soud přijal opatření, před kterými by měla ta veřejnost, pokud by je znala, jaksi smeknout. Řeknu příklad. Když jsme mluvili o těch ústavách a o tom složitějším období, které vzniklo po Mnichovské dohodě, to znamená to období po skončení první republiky a přes protektorát až po tu, taky se někdy říká třetí republika, tomu období 45 až 48, že jo? Tak tam opravdu byla přehršel různých nařízení a různých předpisů a dokonce se v podstatě 6 let řídilo naše území historické, že jo, výnosem vůdce a říšského kancléře. Jo, když jsme byli tady, jo, už v podstatě tady byly i německé orgány, německá policie spolu, ale s Českou. A teď, abych jaksi se dostal k tomu meritu té věci. Tam jako tu ústavu v podstatě, dá se říct, že ta ústava mohla být vykládána jakoby i ideologicky. A byla. Že jo. Ale protože zahraniční mocnosti de facto i de jure uznávali naši prozatímní vládu nebo vládu prostě v exilu londýnskou, tak a naše národní shromáždění stačilo vydat základní takový zákon o tom, že prezident bude plnit roli parlamentu v exilu, že jo? Bude mít možnost vydávat dekrety, vydal jich 15, jo, Beneš, těch dekretů v exilu, tak pochopitelně po sametu 1990 došlo k tomu, že, a dalo se to očekávat, že z německé strany byla vznesena našemu ústavnímu soudu žádost, aby Benešovy dekrety byly zneplatněny. Byly to dekrety, ono to má několik, že, takových úskalí. Třeba Beneš, než odešel do exilu, podal demisi. Takže tam byl takový ten, toho, že nebyl prezident vlastně. A to národní shromáždění dalo tu pravomoc prezidentovi, aby vydával ty dekrety. No, já tyhle ty věci přejdu, je to příliš složité a jako právníci to, ústavní právníci to umí dobře vysvětlit, že? Ale pravdou je, že ústavní soud se zabýval nesmírně podrobně touhle žalobou a v plném rozsahu ji zamítl. To znamená, ta právní kontinuita toho československého státu z roku 1918 až 38 nebo 1920 po přijetí ústavy až 38 do roku 45 až 48 byla jakoby potvrzena. A ty dekrety jsou platné. Jsou pochopně vyvíjené úsilí a nátlak, protože tam se jedná o majetek, tam se jedná o obrovské jaksi finance. Ale ten ústavní soud už jednou tohle rozhodnutí vydal a dá se říct, že to je těžko napadnutelná záležitost. Mě teď v téhle souvislosti napadá, že my si neumíme oddělit od sebe to, když, já nevím, budu podnikatel, budu mít pocit, že mě státní moc nějakým způsobem perzekuje, pronásleduje, budu postupovat u několika soudů se svojí žalobou, skončím u nejvyššího posléze ústavního soudu, ti všichni zamítnou tu moji žalobu jako neoprávněnou, tak já mám ještě možnost odvolat se k mezinárodnímu soudu. Ale jeho rozhodnutí už není jaksi zcela závazné pro Českou republiku jako takovou. Jo, to znamená, je to už spíše v té ideologicky, politicky, morální rovině. Že ano, tak jako bylo rozhodnuto. A to je jedno, jestli že jo, organizace a jednotlivci se soudí jako u toho mezinárodního soudu jinde, že jo, v Hágu nebo ve Štrasburku. Takže je jedno, jestli je to ten, či on prostě soud, ale to rozhodnutí je takové. Já to říkám teď v souvislosti třeba s tím, že ústavní soud vynesl ten rozsudek tomu vlastně té dotaci, nebo tím příspěvkům, tím finančním příspěvkům, které se stát zavázal v rámci té restituce platit církvi, tak prostě ta krajnost, že někdo někoho označuje vulgárně, že prostě ztratil rozum a chce jít k Evropskému soudnímu dvoru,
No prostě je to do jisté míry právo, je otázka, zda to bude dělat strana, zda by to dělala vláda, zda by to dělal nějaký jednotlivec, že? Ale to právo tady je a nemá cenu ho nějakým způsobem jako vulgarizovat, snižovat, schazovat. Ale zase na druhé straně si myslím, že to není až takový argument, o který by se někdo měl politicky opřít a říct, já teď získám voliče, jo, všechny ty pravověrné husity a ty pravé prostě ateisty, kteří jako nesouhlasí s tím, že té církvi se ty peníze vyplácí. To jsou paradoxy dějin, že jo. Tohle je opravdu složité. Dnes, když to natáčíme, je 500. výročí zničení říše Aztéků. Tak jako Aztéky nezničili jaksi čínští, já nevím, šikmouký komunisté, nebo je to ode mě jako ošklivá tohle, nebo nezničili jiný jako politický proud, zničila i církev, že jo. Ve jménu kříže byla ta říše rozvrácena a násilí, která tam tehdy probíhala, jsou asi možná i těžko pochopitelná pro nás v současné civilizaci. Ale stejně to bylo s Inky a stejně to bylo s Indiány v Americe, ale tam už to nebyla církev, ale tam už to bylo ve jménu spíš hmotných, že jo, pozemků, financí, nerostného bohatství, prostě vytváření jako běloruského státu na území Severní Ameriky. Takže ano, ta historie se zdá, že je vzdálená, že je daleko, ale při těch současných měřících, kdy jsme schopni se přenést o stovky, ba tisíce let zpátky, tak jako, kdo jsi bez viny, hoď kamenem, no, je to složité. Jo. Ale to jsem hodně odbočil, já tím jenom chtěl odůvodnit to, že ty krajnosti, které se používají v těch výrazových prostředcích, tak jsou až nedůstojné té společnosti. A jestli můžu říct ještě jeden příklad, a ten řeknu, já jsem se dneska díval ráno na média monitoring půl roku zpátky. U nás několik společností monitoruje mediální tituly a v podstatě na tomhle se, na těch cifrách, co řeknu, se shodují. Ta vulgárnost toho prostředí, ve kterém se pohybujeme teď v té mediální sféře, a to je jedno, jestli jsou to média, já nevím, audiovizuální, nebo tištěná, nebo internetová, tak je taková, že za půl roku jsem našel v titulcích článků nebo mediálních materiálů 22krát slovo sráč, 480krát slovo blbec, 600krát slovo idiot. Slovo pitomec má menší frekvenci, 220krát. Jinak u toho sráče jsou jenom tři autoři, mohl bych je jmenovat. Jeden z nich dominuje. Ale je to zajímavé, že prostě to je název mediálního materiálu, který je oficiálně v databázi společnosti, která monitoruje 2500 mediálních titulů v České republice. A když tam zadáte tohle vyhledávací heslo, tak vám tam vyjede seznam těch článků. A to já si myslím, že je veliká, jaksi velké potvrzení té nízké úrovny té diskuze, která probíhá, poněvadž já na vysoké škole jsme mývali psychologa, který říkal takovou větu, kterou jsem si dobře pamatoval. On vždycky říkal, já to si dovolím říct, je to parafráze. Můžu říct, jak se jmenoval. Byl to významný český psycholog. Tak on říkal, já chci kolikrát o své manželce, s kterou jsem 30 let, říct, že je kráva. Ale tím, že to řeknu, tak tím neřeším základní otázky naší rodiny. Kdo lépe vychovává naše děti, zda ona nebo já, jestli se já víc zasluhuju o to, že naše domácnost je uklizená a má nakoupeno, jestli ona nebo já. Prostě urážkou nic neřeším. Ale u nás se to množí a ta urážka je jedna stránka té diskuze a druhá, a ta vulgarita. Čím hrubší je ta urážka, tím mám pocit, že jsem, jak bych řekl, toho oponenta úplně usadil. Že jsem ho prostě jako znehybnil. Ale ona, to není pravda, protože na hrubý klín, hrubá záplata a ten váš oponent se ozve jako podobně, anebo vymyslí něco ještě důraznějšího. No nicméně, ptal jsem se na vykladače ústavy. Ano. Tam zazněl příklad, který mě zaujal. Už jsem ho řešil i v rámci debatního klubu několikrát, mám pocit, že i v dotaznících.
a to se týká právě Benešových dekretů. Vy jste říkal, že ústavní soud se zabýval velmi, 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 velmi intenzivně a podrobně a asi odborně německou žalobou na zneplatnění těch dekretů a rozhodl v neprospěch té žaloby. Otázka toho vykladačství je pak na místě, protože tam může být jasný ideový podtext, je to státotvorné, chráníme české zájmy, nejde nám tudíž o spravedlnost primárně jako takovou, protože ta idea, kterou my chceme hájit, je vyšší. Chápu to tak správně? Ano, ono se to, já si myslím, že jako, ona je ta otázka jako opravdu široká. Jo. Zaprvé ona se vztahuje na všechny, já nevím, škody, náhrady, které jaksi mezi státy probíhají. Jo. Když se vrátím teď k příkladu, který není typický, jo, tak v roce 1917 po říjnové revoluci, tak v Rusku vlastně první ústava byla sice přijata 1918, ale to nebyla ústava Sovětského svazu. To byla ústava Ruské socialistické republiky, jak se jmenovala po tom říjnové, po té říjnové revoluci. Ale co bylo zajímavé, oni schválili dva zákony, které nebyly součástí žádné ústavy, protože ústava vlastně, která byla z roku 1906, ta carská ústava, která říkala, že Rusko je konstituční monarchií, že jo, a stanovovala jeho hranice a v rámci jeho hranic bylo třeba Polsko, že jo, poněvadž Polsko nebylo do konce první světové války samostatný stát, tak jako nebyla Česká republika nebo Československo, že jo, nebyl jiný stát. Tak první dekret byl dekret o míru a dekret o půdě, že jo, které vydala ta, zdálo se, že to nebude mít širší uplatnění, mělo, že jo, zejména ten dekret o půdě prostě navodil ten zájem těch, té veřejnosti na tom venkově ruském, že jo. Ale Rusko se tehdy taky zavázalo, a teď já to cifru neřeknu přesně, ale je dohledatelná, že zaplatí válečné náhrady, za to, že stalo na špatné straně v první světové válce. A nebylo to málo, bylo to asi 225 tisíc kilogramů zlata. A tohle třeba už v té druhé světové válce po jejím skončení, která také má takové ty drobné otazníčky, že jo, byly dvě podepsané kapitulace, že jo, jedna v Remeši, jedna o den později v Berlíně. To je prostě záležitost taková, která sice jako všichni jo, respektují tu, nebo všichni, většina, respektuje tu berlínskou, kde byly ty čtyři vítězné mocnosti, že jo, a pořád si pamatuju polního maršála Keitla, že jo, jak si nasazoval brejličky, nebo to, ale tam se podařilo, a ty vítězné mocnosti to akceptovaly, zakomponovat to, že majetek Němců, kteří byli následně tedy odsouváni z těch území vítězných států, a to v našem případě to nebylo zdaleka tolik, jako bylo z Polska, z Pobaltí, tak že propadá tomu státu, že je to vlastně náhrada za ty válečné škody, které Německo způsobilo. K tomu se teď všichni různě vrací, jsou na to různé stížnosti, žaloby, projednávají to některé soudní dvory, ale je to pořád na takovém tom. Jo. Pak se v některých smlouvách po roce 1990, například v té smlouvě s Německem, kterou uzavíral Václav Havel, tak se to jakoby násobně potvrdilo, že se nebudou vyžadovat ty nároky a tím je to považováno za uzavřenou záležitost. Pochopitelně uzavřenou v vozovkách, protože ji stále někdo otvírá a otvírat bude. A bude se ji snažit jako prolamovat. Já jsem byl docela překvapený, když jsem si nedávno četl v souvislosti s tím, že jsem dostal dotaz na samostatnost tří pobaltských států a mě jako někdy až udivuje, že ty tři státy mrňavé z hlediska našeho, že jo, početně obyvatelstvem, já nevím, na třetině, na čtvrtině našeho počtu obyvatel, jsou poměrně velmi úspěšné ve sportu. Jo, ať se podíváte na takové ty opravdu olympijské sporty, včetně lehké atletiky, tak oni jaksi dopadají zejména v poslední době jako lépe, než dopadáme my. Který máme 10 milionů lidí a oni mají 3 nebo 2. A tam je zajímavé to, že
třeba ani ten Verzajský mír neřešil prostě tyhle ty republiky. Oni byli prohlášeni za samostatné, všechny tři pobaltské republiky, ale vedla se tam dál válka. Protože ta revoluce byla blízko v tom tehdejším tedy Petrohradě. Že jo. Takže Rusové pochopitelně měli zájem, zejména protože hranice jednoho z těch států byla od té pevnosti Kronštát asi 50 km, nebo ještě méně, dostřel děla, že? Tak měli zájem je vojenské obsadit. Tam probíhala občanská válka ještě 2-3 roky, ale ty státy byly následně vyhlášeny za samostatné, přijali si své ústavy. A dokonce, co je zajímavé, oni v těch 30. letech po nástupu fašismu v Německu si všechny přijali stejné dohody, za jakou je dnes odsuzováno Rusko. Jo, to znamená, to je ta dohoda mezi, teď to neřeknu. Molotov-Ribbentrop. No, ano. Ribbentrop s jejich ministerskými předsedy, nebo ministry zahraničí, uzavřel tři pakty. S Estonskem, Litvou i Lotyšskem. A na základě toho jim zajišťovalo Německo prostě uznání ty jejich suverenity, že a tak dál. Když pak to přebyl tenhle ten pakt Molotov-Ribbentrop a Rusové vstoupili do Polska, tak vstoupili taky do Pobaltí. A oni tam vstoupili v dost nepříjemné situaci, protože tam více než u nás zesílal takový ten, ta pátá kolona. Že? To, co u nás byli v Sudetech Henleinovci, tak tam vznikly takové to nacionalistické dělnické, ne dělnické, nacionalistická hnutí nebo strany. Velmi prostě bych řekl až jako brutální, ale Rusové je obsadili a jakmile byla vyhlášena válka Německa se Sovětským svazem a napaden Sovětský svaz, tak tam zase přišli Němci a tyhle ty jaksi nacionalistická hnutí musím říct, že se stala velkým nebezpečením pro tu ruskou část obyvatel, která v těch všech státech je přítomná téměř polovinou, že, nebo třetinou a až polovinou. To, co tam všechno probíhalo, asi nebylo úplně jaksi pochopitelné z dnešního jaksi hlediska. No, ale potom, po skončení druhé světové války, tam pochopitelně přišel Sovětský svaz a ty státy se staly jeho součástí až do toho roku 1991. Že? Jo, toho svazu Sovětských socialistických republik. Tam je zajímavé, že se hodně vynechává ta etapa, kdy v roce 1990 už jaksi některé státy projevily snahu o velkou autonomii a vystoupení ze SSSR, že? A vzniklo to společenství nezávislých států s právem na sebeurčení a tam jako první toho pochopitelně využili ty pobaltské státy. Tam zřejmě ta, já jsem teda tím zánlivě odbočil možná, jo, ale tím chci jenom říct, že vlastně ten výklad takových těch základních zákonů, jako je ústava, s ní související ústavní zákony, pokud ta ústava není jediný dokument a tak dál, že v té době té revoluce nebo té války není respektována ani jednou z těch stran. A musím tohle říct, že u nás o to období 38 až řekněme 45, zejména ten rok 38 až 39, on je historicky zpracován. Že jo? Ale nepříliš se o tom diskutuje. To je to záležitost toho vzniku slovenského státu a záležitost vyhlášení samostatnosti podkarpatské Rusy, že jo? Do které okamžitě vstoupila maďarská vojska a podobně. Zabývají se s tím politologové typu pana Kristlíka, který to ovládají, že jo? A tam je skutečně těch provizorií a takových těch zákonů, které byly přijaty zdánlivě navždycky, aby po dvou nebo třech měsících díky té válečné síle nebo úspěchu jedné či druhé strany se zase radikálně měnily, tak je hodně a je to dost, bych řekl, situace jako pro normálního smrtelníka nepřirozená, nebo ho nemusí zajímat, že jo, můžu říct. Ono se třeba hodně hovoří o Velké Británii, že ve Velké Británii není psaná ústava. Ona není psaná ani na Novém Zélandě nebo a ještě v nějakých dalších státech. Ale jako v Británii je ústava. Tam je takzvaná malá ústava, která platí od roku 1654. A
to je základní dokument, kterým se dlouho ty Britové řídili a dodnes se s ním řídí, že jo. A to, že pak k tomu byly přidávány některá další prostě, ale skutečně ve slovní rovině, doplnění, nebo to, tak to už je záležitost té britské politické kultury a toho gentlemanství, kterým oni to respektují. Ještě starší ústava v tom, z tohohle pohledu je ve Švédsku, že? Protože tam byla přijata ještě o 50 let dřív než té Británie a de facto platila se až do roku 1975 nebo 6, kdy do toho pak brutálně vstoupil král a přijal tři ústavní zákony, které jsou z části vydávány za švédskou ústavu, že kdy teda zaprvé vyhlásil také konstituční monarchii, že jo, ale byl tam ten druhý ústavní zákon, je, že následník trůnu je z jeho větve, že jo, z jeho rodiny teda. No. A tak jsou to prostě záležitosti, které jsou v každém státu jiné, že jo. U nás je, bych řekl, že ta ústava, zejména ta ústava, která byla napsána nebo přijata v roce 1992. Ona byla jakoby přijata dvakrát, že jo. Ona umožňovala to rozdělení, protože tam se třikrát změnil název státu. To si také dneska málo kdo pamatuje, že jo, že v tom roce 1990 až 92 ta Česká republika třikrát změnila svůj název. Jo, a nebyla to jenom ta pomlčková válka, jak se dneska často vytýká prostě té slovenské části poslanců ve federálním shromáždění. Byl tam to slovíčko socialismus, které vadilo, že jo, které se jako a tak dál. Ale pravdou je, že ta ústava, která byla přijata v 92, byla přijata znova Českou národní radou vlastně neměně, jo, v tom po rozdělení prostě státu v roce od 1. ledna 1993, že. Takže od té doby tuhle ústavu takhle máme a já jako si myslím, že ta ústava, kromě toho, co jsem hovořil o přímé volbě prezidenta, že ona byla pochopitelně doplněna také ještě. Jo. Tam ty ústavní zákony, ona byla měněna 12krát ústavními zákony po roce 90. Jo. A byly tam takové ty zákony zaprvé o státní hranici, že jo, když se rozdělila teda ta federace na Českou republiku a Slovenskou republiku. Ale pak tam přibyl ještě další, že jo, nějaké záležitosti. Pravdou je, že ta pojistka v tom, té poslanecké sněmovně je obrovská. To znamená, proto, aby došlo ke změně ústavního článku, nebo jeho doplnění, nebo jakési, no, tak je třeba 121 poslanců, to znamená 3/5 většina, a tou zatím vlastně v tom novodobém parlamentu se dá říct, že nikdo nedisponoval, nebo spekulativně s tím nikdo disponoval. Ústavní kontinuita je u nás od dob Rakouska-Uherska do dnešních dnů nahlížená velmi emotivně jako neakceptovatelná, protože takový stav nesplňuje naplnění přirozeného práva, tedy nastolení spravedlnosti. S tím, že teda spravedlnost není právo, že jsou to dost odlišné pojmy, víme. Jak se díváte na ústavní kontinuitu našich celkem 7 republik, vázanou na Rakousko-Uhersko, kde zmíním dost důležitou informaci, že hned v úvodu při revolučním založení první republiky musela být potřeba ústavní kontinuity veřejnosti jasně sdělena. To znamená, že, jestli to chápu správně, panovala obava, aby se lidé v nově vzniklé republice necítili bezradní, nejistí. Ano. No, tak já jsem už se toho dotknul. Tam, to se dostávám trošku do té roviny jako ideově politické. Ta naše ústava, ta historicky první ústava v roce 1920, i ty předcházející dvě provizoria, tak oni měli silný jako ideový náboj. Ten náboj dodal prezident, který je dodnes považován za zakladatele státu a největšího prezidenta v našich dějinách, že Tomáš Garrigue Masaryk. A tam je třeba zajímavé, že on jako předpokládal, že Slovensko je integrální součástí té nově se tvořící republiky jako odedávna. Byl to takový slogan nebo takové paradigma, které někteří kritizovali, někteří s ním nesouhlasili, dokonce s tím nesouhlasili i
někteří, kterým to přineslo v první fázi jako určitý užitek, ale jako bylo to takto podáváno a lidé to přijali. Že? Takže ta idea československá, sice už zbavená té podkarpatské Rusy a některých těch příhraničních haličských a jiných území, tak byla ale silná a jako dá se říct, že jako to v té samostatnosti naší jako hodně pomohlo. Že? No, pravdou je, že některé ty záležitosti s Rakouskem a Uherskem příliš nesouvisely, poněvadž Rakousko mělo svůj problém. Rakousko také mělo vlastně tu ústavu jako před první světovou válkou, před rokem 1914, tak ono mělo tu ústavu poměrně dramaticky změněnou někdy v roce 1906, kdy byla zakotvena ta jaksi také, jak bych to řekl, no, císařská konstituce, nebo jo, že prostě do té doby to v téhle poloze takhle nebylo a tam se ty věci, včetně následnictví a hranic a tak dál, stanovily poměrně přísně. A v tom roce 1918, po vyhlášení samostatnosti, hned ten první revoluční národní výbor se od tohoto distancoval. Ten vlastně přijal diskontinuitu s rakouskou ústavou. Rakousko byla poražená mocnost v první světové válce a ta přítost byla vhodná, že? Takže prostě ten řez byl radikální. A ta ústava byla už tou ústavou jako všeho lidu. Všichni lidé měli stejná práva podle ústavy, stejně prostě byli postaveni před dobou určité ústavy. V tom Rakousku tak nebylo, že tam ten panovník a to měli prostě určitá privilegia. Takže tahle diskontinuita proběhla velmi razantně. A je to otázka, že ono těch jako zakladatelů státu je povícero, ze zákona jediným, kdo je za to hodně oslavován, je Tomáš Garrigue Masaryk, ale oni byli i na straně slovenských politiků, že jo, ti zakladatelé, ta skupina byla širší, ti lidé se vzájemně prostě doplňovali, podporovali. Já si myslím, že když se k tomu přidalo i to nadšení prostě revoluční v tom roce 1918, tak nebylo o čem přemýšlet. Prostě ona, součástí té ústavy jsou i věci, které se týkají jazyka, národnosti a dalších záležitostí, že jo? Takže všichni nadšeně přijali ty změny, že jo? Přejít z němčiny na český jazyk a tak dál. Méně nadšeně to možná, ale to je těžký, jako dneska mě to tady od stolu říkat, přijímali ty národnostní menšiny, že jo? Jak se posléze ukázalo, během následujících 30 let to nepřijali zcela, že jo? Ale jinak se k tomu stavila ta maďarská na Slovensku, jinak se k tomu stavila ta německá v českém pohraničí v Sudete. Že? To je, takže asi tolik k tomu. To je, jako dalo by se o tom, jak si mluvit, delší dobu, ale jako ta diskontinuita byla opravdu razantní. A opravdu šlo o diskontinuitu, když v podstatě došlo k oznámení právě kontinuity? Nešlo o změnu, zásadní změnu? No, z monarchie vznikla republika. Jo. Takže jo, to je, kdybychom se vrátili k té jako druhé ústavě, naší teoreticky druhé, že jo, 9. května 1948, tak to byla zase ústava všeho lidu. Že jo. Ale ten lid byl označován těmi přívlastky pracující lid, že jo, vítězství pracujícího lidu, vítězství dělnické třídy a jako sice ta Národní fronta v sobě nezahrnovala jenom komunistickou stranu. Já, když se podíváte do historie a zajímá vás to, tak tam je opravdu docela impozantní, jak v tom únoru 1948, když byla prováděna ta, nebo realizovaná ta demise, která nebyla domyšlená, že, té vlády, tak a ten národ donutil toho Beneše, aby tu demisi přijal, nejen Gottwald. Gottwald ho asi vydíral, že jo, vyhrožoval. Ta jednání nebyla určitě příjemná pro ani jednoho z těch aktérů, ale jako tam třeba byla obrovská petice tehdejších umělců, mezi nimi byste našel celou řadu těch umělců, které máte rád a kteří jsou slavní a byli posléze slavní v 50. a 60. letech. A oni podepsali petici prezidentu Benešovi, aby přijal demisi těch ministrů. Ale ten Gottwald, když doplňoval tu vládu, tak já jsem si vždycky
trochu naivně, a to je mi skoro 80 let, myslel, že podle toho dějepisu toho bývalého jaksi Československa to doplnil o komunisty. To není pravda. On v tom, při té vládní krizi, v tom únoru, to doplnil o poslance stejných stran, kteří rezignovali, kteří podali tu demisi. On v té jejich straně našel jiného politika, který byl ochoten s nimi do vlády. Měl tam sice nezávislé, že jo, ministry, třeba Jan Masaryk byl nezávislý minister, který nebyl kandidátem žádné politické strany. Konec konců ten ale po několika dnech téhle nové vlády, že jo, skončil. Tragicky. A pak docházelo uvnitř těch politických stran k těm jejich stranickým převratům, že jo. Tam jsou ty Rudí Plojharové a já nevím, jací prostě, tak tam si musí udělat svoji inventuru, ona ji nikdy neudělal pořádně. I současná KDU ČSL, že jo, poněvadž i Československá strana lidová tam prostě měla ten silný příklon k té vedoucí loze strany, že jo. Československá strana socialistická, že jo, prostě oni to provedli uvnitř těch svých stran, vznikly tam prostě tábory, které s Gottwaldem prostě sympatizovali, de facto dělali stejnou politiku. A proto po těch volbách v tom roce 1948, kdy byla zastřešením, vznikla ta Národní fronta, že jo, také byla jediná kandidátka v těch volbách. Tam nebyla kandidátka ČSL, KSČ, socialistů a tak dále. Tam byla jednotná kandidátka Národní fronty. Jo. No, takže ještě ty dvě politické strany slovenské, že oni byly. No a ta ústava, která vznikla, tak prostě zakotvila vedoucí úlohu strany jako sice byla to ústava všeho lidu, ale s dominujícím postavením tedy, nebo s vedoucím postavením komunistické strany. A tenhle paragraf se ještě zesílil v té ústavě z roku 1960 a vypuštěn byl až, že jo, v té přelomové době po sametové revoluci. To byl vlastně první takový počin, kdy vlastně sami, v té době byla ještě většina poslanců ve federálním shromáždění členy KSČ, tak jako tehdy to bylo vypuštěno. Tady je vidět, že dneska je to 30 let, ta doba není jako zpracována tak, aby to bylo takovou srozumitelnou a čtivou formou přiblíženo prostě většině toho národa, že tam byla veliká, dneska se vyčítá Halovi, že on jako při prvním projevu v České televizi, kdy ho neznala vůbec veřejnost, on poprvé vystupoval v České televizi, tak prostě tam hovořil o tom, že zachovají socialismus, že jo, a slovíčko socialistická hned na další schůzi bylo vypouštěno, že jo, a ze slibu prezidentského a tak dál, jo. Je to zajímavé, tam to bylo období takového určitého jednak nadšení a jednak takového kvasu, že tam byl taky poslanec, který vystoupil, shodou okolností to byl ředitel Československého rozhlasu, který poukazoval na to nebezpečí, jak s touhle změnou, že se odstraní to slovíčko socialistického Československa, to socialistické, tak jaké to přinese důsledky. No tak důsledky, já jsem dneska asi od 5 nebo od 6 lidí dostal, ne dneska, v týdnu teda, takový dotazník, který snad dělal Česká televize, nezávislý nějaký panel, o tom, jak se dělí dneska společnost, na kolik tříd, tak tam vymysleli 6 tříd, že jo. No, takže každý, kdo chce být jako hodně neutrální, tak říká, že nepatří k té střední vrstvě, která je označována za bohatou a poměrně zámožnou, ale patří k té kosmopolitní prostě vrstvě, která je jakoby ta čtvrtá třída, že jo, která se ale spojuje s tou střední. A tak já si myslím, že je to takový, jo, takových prací o tom, kolik existuje prostě ve společnosti tříd, je, když řeknu z toho, tak je to málo, je jich víc. Jo. A jsou to práce i nadnárodní. To je asi tak, jako když něco odbočím. Jo, dnes se nehledají zdroje. Nehledají se prameny, o které byste mohl opřít celá tvrzení a říct, je to takhle a takhle v tom dokumentu. Jo? To znamená, jedno slovo lze použít protikladným způsobem. Jo? 180 stupňů proti sobě stojí ty významy. Jo? Ve chvíli, kdy dnes hovořili ráno někteří představitelé i, jako bych řekl, politických stran i církve, tak prostě hovořili o tom rozhodnutí ústavního soudu slovem
mnozí to řekli, je to snadno dohledatelné, že se jednalo o smlouvu a smlouvy se nesmí porušovat. No ale prezident Havel podepsal s prezidentem Jelcinem v Praze také smlouvu o tom, o péči o památníky a hroby a pomníky tedy. A prostě tam to také byla smlouva. A tu ta porušovat lze, nebo respektive může ji porušit dokonce ne zákonodárný sbor. Ta smlouva je součástí české legislativy, poněvadž ona byla schválena v poslanecké sněmovně, byla později zařazena do sbírky zákonů, že, se svým číslem, a nikdo ji neměnil. Prostě smlouva, když chci smlouvu změnit, tak by to měl být dvoustranný akt. Jo, já ji navrhnu změnu, ten druhý smluvní partner ji přijme, anebo bude licitovat, že ji nepřijme. Nic takového neprobíhá. Takže tady to slovo smlouva se používá v jednom případě jako důvod, že se to udělat nesmělo, a v druhém případě jako přezírám to, není to nic, nic to neznamená. Znamená, že jo. Já třeba jsem byl docela i udiven, a to řeknu otevřeně, třeba tou reakcí jak těch opozičních poslanců, kteří jakoby chtěli udržet, teď se hovoří o tom památníku, že o toho Koněva, tu situaci, a nikdo z nich nepostupoval jako z hlediska jakési logiky, tak je na katastrálním území Prahy 6. Podle listu vlastnictví patří ten pozemek pod tím pomníkem Praze 6 a nebo magistrátu. Kdo rozhoduje o to a tak dále. Tyhle věci nebyly. Jestliže byla přijata smlouva mezi Havlem a Jelcinem, je součástí té smlouvy jakýsi seznam jako pomníku a památek, nebo není? Ten pomník by tam mohl být, protože byl postaven v roce 80. To je jedno z jakých okolností, jestli to byla prostě úlitba někomu. Ale prostě byl postaven 12 nebo 13 let před podepsáním té smlouvy nejvyššími vládními představiteli. Existují obrázky, jak Havel s Jelcinem to podepisují v Praze v roce 93 a za ním stojí Václav Klaus a Vladimír Dlouhý, současný předseda hospodářské komory. Nikdo z nich se nevyjádřil, že stál u smlouvy a že by ta smlouva se měla vypovědět, zrušit, že? A tak dále. A třeba já za velmi amatérské považuji i to emocionální prostě prohlášení těch ruských diplomatů nebo té ruské diplomatické mise. Prostě oni měli podle mého názoru postupovat spíš tímto způsobem, že jo, jít po faktech nebo jít po určitých dokumentech, hledat v tom oporu. Dneska se to nedělá. Dneska se za určitý zdroj považuje třeba Google. Jo, objevuje se to stále častěji v diskuzích třeba na sociálních sítích, že ty lidi, když chtějí někoho jako schodit, že to, co říká, není pravda, tak napíšou, kde jsi to našel v Google. Ale Google není ověřený zdroj informací, to není pramen informací. To je prostě ten archivní spis, archivní dokument, poštemplovaný, podepsaný, jako v jednom originále uložen někde jaksi a v nějaké kopii třeba možných nahlédnutí, ale není to Google. A ve chvíli, já se o tom přesvědčuju, když mám přátelé v zahraničí, že jo, a něco hledám a oni napíšu, nenašel jsem to v českém Google. Nebo ne v českém, já píšu, nenašel jsem to v Google. A oni mě napíší, no jo, ale musíš hledat v Google anglickém, celosvětově, nehledej to v českém Google, tam to není. Jo, to znamená, to je takové úskalí, ale zase na druhé straně ani ten anglický Google není, že jo, ten zdroj informací nebo ten pramen, o který bych se měl opírat. No, to bychom ale v té diskuzi zaběhli jako docela stranou. Jestli to je odpověď na tu otázku, nevím, asi to spíš nestačí, než stačí, ale jako já mám prostě takový pocit, že ono někoho, nebo většinu už dneska tyhle záležitosti, jak to bylo historicky, jak to bylo přesně, protože i historie se dá vykládat různě, že jo. Konfucius kdysi řekl takový výrok, že jaksi v historii nelze prožít dvakrát. Ale historii lze přepsat, lze ji změnit. Vítěz mění historii. Jo. Jo, a později jsem výrok připisoval Orwellovi a dneska už kde kdo říká, že ten... Může si dovolit svoji profesní jaksi lahůdku? Jo. Já když jsem přednášel o public affair nebo public relation, tak jsem objevil v literatuře takový příklad, kdy on se často používá spíš jako anekdota, kdy filozof Voltaire
době také kvasu a nepokojů polučních, šel v Paříži po ulici a šel kolem obchodu, kde na obrovském návěstí desce bylo křídou napsáno dnes zde prodáváme čerstvé ryby. A Voltaire zašel dovnitř a řekl, prosím vás, ale nezlobte se, jako, já nevím, proč tam máte to slovo dnes, co to je, za koho to napadlo. To je jasné, že je neprodáváte včera nebo před týdnem. Dneska, no tak to slovo dnes je tam nadbytečné. Tak oni slovo smazali, bylo to křídou na černé tabuli, že jo? On šel za malou chvíli zpátky a říkal, a proč tady máte to slovo zde? Když si myslíte, že se to prodává někde přes řeku nebo za mostem? To je jasné, tak to, každému je to jasné. Takže oni tam nechali, prodáváme čerstvé ryby. On šel druhý den, zašel do toho krámu, říká, ale já nevím, proč tam máte to prodáváte, vy neuvažujete hlavou. To přece vy je nedáváte zadarmo, vy je nerozdáváte, vy je prodáváte, to každému je jasný. Oni smazali, prodáváte, že jo. On tam šel zpátky zase ten týden a zašel tam a říkal, hejte, já se s váma nazlobím, prostě ty čerstvé, proč čerstvé? To je samozřejmě, nebudete prodávat 10 dní staré ryby, nebo nebudete prodávat ryby leklé, před měsícem vylovené, prostě to čerstvé tam je nadbytečné, je zbytečné. Jo, tak oni tam nechali ryby, vykřičník. No a on šel třetí den a zašel do toho krámku a řekl, víte, já jsem z vás hluboce zklamaný. Takhle se nedělá jako oslovení klientů. To, že prodáváte ryby, cítím v třetí ulici, než sem dojdu. Takže to je úplně zbytečné, že tam máte napsáno to ryby. To cítí každý na ulici. Jo, no a já jsem tenhle ten výrok našel v takové knížce nebo spisku, který je o jednom z největších novinářů v historii světa, Pulitzerovi, který vlastně se stal jeho nositelem té Pulitzerovy ceny za investigativní novinařinu a on tam má takový jeden odstaveček věnovaný tomu, že ani Voltaire nemohl tušit, že správně uvažující jaksi marketér nebo biznisově uvažující obchodník by druhý den po jeho odchodu a smazání slova ryby, že to smrdí na dálku, napsal, zde kupuje ryby i Voltaire. Jo, to je, tak já někdy si prostě připadám takhle v tom našem současném jaksi světě, kdy ty lidé hledají ty argumenty, nemají je podloženy, používají spíš v té emoční rovině, jako někdy citově vydírají, někdy, jak jsem řekl na tom čísle, nebo číslovkách urážejí, ale prostě není to diskuze, která by stála za to, aby se jí člověk věnoval, naopak spíš vede k určitému skepticismu, že to vlastně nemá cenu někomu vyvracet jeho názory. Tak. A ústavní právníci jsou v tomhle směru opravdu odlišní? Je takové, jako, já nevím, jestli to je přísloví, to není přísloví, je taková věta, která říká, že dva právníci, tři názory. Že, takže jako právník nikdy nemá stejný názor na tutéž věc. Proto tady třeba vznikla ve většině zemí světa ta judikatura, což je určitá neuhnutelnost od toho právního výkladu, to znamená, když řeším, ale to spíš v tom civilním právu nebo trestním právu, když řeším jako obdobný případ, obdobnou záležitost, tak vlastně bych se měl řídit tím, jak rozhodly soudy v téže věci už v předchozí době nebo minulé době. A takový ten soupis je součástí té judikatury. U ústavního práva tohle jako dost těžko je možné, protože, jak já říkám, ústavu používají jako slogan. Každý poslanec použije slovo ústava několikrát za rok a to z hlediska porušená ústava, nedodržuje ústavu. Není. On, podívejte se, svůj díl viny na tom má každý. Že? Když po sametové revoluci, jak si měl Václav Havel nejlepší snahu, aby ty první zákony, které byly přijaty, třeba teď odbočím, Listina lidských práv a svobod, což je nedílná součást Ústavy České republiky. Je to dokonce ČNR zákon číslo 1 po roce 1993. Tak ona je v tom federálním právu je zákon číslo 11. A byly přijaty jako vůbec první v té porevoluční době zákony o svobodě slova, o právu petičním, o právu shromažďovacím. Že ono a sám Havel, jak si po té své první volbě cítil, že ty změny probíhají pomalu, že se ten právní řád jako přijímá v tom federálním shromáždění taky už trošku s těmi
ideologickými bitkami některých těch poslanců, tak vlastně byly zpracovány tři návrhy zákonů, které dokonce byly předloženy plnému Václavskému náměstí 6 měsíců po sametové revoluci, 8 měsíců po sametové revoluci. A oni byli v zápětí smeteny jeho nejbližšími spolupracovníky v tom federálním shromáždění. Teď nejbližším řeknu Fózovka, že jo? Jako předseda ústavně právního výboru byl profesor Jičínský a ten to plamené řeči odmítl tedy ve federálním shromáždění. No a pak se vymysleli takové ty, jo, že tady je duch zákona a tak dál. No prostě jako zákon je zákon. Měl by být právně závazným a vyjmatelným dokumentem pro každého stejně. No ale v té veřejnosti dnes už většinově, bych řekl, převládá dojem, že ti skutečně bohatí a vlivní jsou hodnoceni prostě podle trochu jiných zákonů, nebo stejného zákona, ale jiným rozlišným způsobem, než oni sami. Že? A ty lidi to v těch diskuzích píšou. Že? Oni říkají, no tak mě za tohle samý napálili, já nevím, jakou to, a on jako je vlastně nepostižitelný, nebo je osvobozený. Nebo... To je, je to složité. Ty soudy pracují jako pomalým tempem, ale to hovoříme o zákonech a o dodržování zákonnosti, ale ne teda o té ústavě. To ústava, mě to vadí, ta devalvace toho významu, toho slova ústava, té svátosti toho jaksi zákona, který je vlastně jako základním zákonem státu, tak mě malinko vadí v tom, že když mám za sebou 60 nebo 70 mandátů, tak řeknu, že změním ústavu, tak ji nezměním pochopitelně. No. Ať ji změní, až vyhraje volby. Ta demokracie tady jako je, jak bych řekl, v plném rozsahu. Kdo komu brání, aby šel volit? Kdo komu brání, aby v tajných volbách volil toho, komu chce věřit, nebo kdo ho oslovil svými výroky, svým programem? Ta situace tady taková dneska je. Ale jako myslím si, že je trošku záměrně až organizována nebo popouzena taková určitá nesvoboda nebo pocit prostě nespokojenosti, nesvoboda je špatné slovo, nespokojenosti s tím, kdo nám zrovna vládne. No a je jedno, jestli to je Špidla, nebo jestli to je Topolánek a Nečas, a nebo jestli je to Paroubek či Babiš. Prostě jako možná, že tohle patří k té naší národní povaze, kterou je ale velmi těžké definovat, že jo, ale ještě řeknu jednu takovou věc na okraj, že jo, když teda mluvíme o těch názorech a o těch pramenech nebo zdrojech informací. Včera byl jakosi uveřejněn dokonce v prestižním, nebo hodně čteném tedy mediálním titulu, nejmenovaném, ale u tebe můžu jmenovat, jo, byl rozhovor s jedním z nejbohatších lidí v tomhle státě, kde zkoumali jeho názory na pana Křetínského a na pana Kellnera. Byl to Tykač, ten podnikatel, který začínal z nuly v 90. letech a pak velmi rychle, že ho vystoupal až na čelná místa prostě VIP, 10 nejbohatších a nejvlivnějších Čechů. A oni se optali na tu návštěvu v Číně, kde byl v delegaci prezidenta Zemana. A on tam řekl pro mě nesmírně zajímavou věc, kterou jsem nikdy předtím neslyšel. On řekl, že když byli na obědě s čínským prezidentem, takže v rámci potom toho už té volné zábavy, tak prezident vzal za ruku Pavla Nedvěda, který byl součástí té delegace, a představil ho čínskému prezidentovi a řekl, to je Pavel Nedvěd, náš nejslavnější fotbalista, držitel zlatého míče, a čínský prezident, že se pousmál a že řekl, mě nemusíte představovat, pane Nedvěda, já ho znám, on už za mnou několikrát byl. Tečka. Pak vzal Jágra, od další kolečko, další rundář, a řekla, to je pan Jaroslav Jágr. A čínský prezident se na Jágra zkoumavě podíval a řekl, jaký sport děláte, pane Jágr? Protože hokej v Číně je nepopsaná tabule. Neznámý sport. V Japonsku ho hrajou a dostávají 20 brankové nářezy, že jo? A Čína ho nehrála vůbec. Nebo nehraje, no hraje ho trošku. Ale... A mně to přišlo jako zajímavá informace z toho hlediska, co se dělo po návratu té delegace do České republiky. Ten Jágr byl zařazen mezi jakési Zemanovce, jeho příznivce Hradu, já nevím, ruské troly, nepřítel národa. Člověk, který dokázal v ledním hokeji asi nejvíc v historii celého českého hokeje, nikdy asi už se možná taková osobnost neobjeví na tom ledě,
Dneska ještě v 47 letech klidně hraje extraligu a střílí góly. Že? Ale on to všechno odnes. On byl ten maják, do kterého se každý trefil. Ale ten Pavel Nedvěd, který je funkcionářem Juventusu Turín, jedním z jeho ředitelů, ten nikde nezazněl. Žádné noviny to nepsali. Žádný politik si ho do pusy nevzal. Třeba znali povahu. No. Jágr je věřící, ten asi by se tomu člověku umluvil, že ho urazil a Nedvěd by ho možná nakop. Tak prostě já to říkám jako humornou scénku. Ale teď je to pro mě to důležité z toho hlediska, že ty informace, které ta veřejnost dostává, a těch článků po tom návratu do Zemana z Číny bylo 500 nebo 800, takže jsou neúplné. A ta jedna informace, pro mě podstatná, tam zcela chybí. Není tam. Zajímavým na ústavní kontinuitě je skutečnost, že některé články ústavy jsou kontinuálně platné a některé zpětně zneplatněné. Například Mnichovská dohoda. Jaký na to máte názor? No tak Mnichovskou dohodu, jako není to úplně jako přesný. Ona pochopně v ústavě se takový termín vůbec nevyskytuje, ale Mnichovská dohoda byla tady nulita, mohu-li to takhle říci, tak byla vlastně schválena několika mezinárodními dokumenty. To není součást té ústavy. To je další kapitola našeho státu, který se každý nerad vrací. Jo, shodou okolností v posledních dnech jakýsi pan Stivín, řeknu to dobře, třeba mu dělám reklamu, uveřejnil na YouTube záběr z manifestace věrnosti říši a německému národu na Václavském náměstí, které bylo zaplněno taky 200 tisíci lidmi. Prezident Hácha seděl na křesílku, že jo, před sochou svatého Václava a na závěr 200 tisícový dav Čechů hajloval a sliboval prostě věrnost říši a Hitlerovi a podobně. Tak říkám to proto, že tyhle ty záležitosti se dodnes vyčítají naší národní povaze. Někdo tvrdí, že je tady jakýsi prvek mnichovanství. Dokonce, a to bych řekl, že to bylo trochu jako třídně vysvětlováno, v tom období toho socialistického nebo lidodemodějepisu, to bylo vysvětlováno jako takový ten zrádcovský postoj určité části národa, která přijala protektorát Böhmen und Mähren a později kolaborovala s Němci. Že? No, je to těžký. Ta doba byla taková, jaká byla. Kdo ji nežil, tak ji těžko dneska může hodnotit jenom z toho, co někde četl nebo co někde slyšel. To se velice obtížně dá dělat. Takže já prostě tuhle záležitost bych z toho vynechal. Fakt je, že ty smlouvy byly přijímány dramaticky po roce 1990 a protože jsem v roce 1990 pracoval ve federálním shromáždění ještě asi rok a půl, tak si pamatuju prostě, že tehdy bylo poměrně velké masové shromáždění lidí, kteří s tou smlouvou, kterou Václav Havel předložil a podepisoval, nesouhlasil. A nebyli to ku podivu jenom staří lidé, jak se dneska rozdělují ty voliči na negramotné a hloupé a staré a venkovské a babičky a dědy s holemi. Bylo to jako opravdu velké shromáždění lidí, kteří vytvořili dokonce uličku, kterou poslanci do federálního shromáždění vstupovali, ale ta smlouva byla schválena. Později byla ještě zase upravena, že jo. No, jako pravdou je, že řeknu ještě takový jeden příklad, není to úplně nejtypičtější. V Českém Krumlově, když jsem ještě pracoval v té americko-anglické společnosti, tak jsme měli klienta, který přišel z exilu. Byl to člověk, který se vydával za pilota, který bojoval v Británii nebo za letce. Působil důvěryhodně. Šedivý, důstojný muž, rychle za peníze, které vydělal v zahraničí, prostě si koupil velký hotel v Praze v Letňanech, později tu svoji hotelovou síť rozšířil, dokonce, protože byl prozíravý, si koupil i dva hotely v Českém Krumlově. A
On měl velmi jako vřelý vztah k prezidentu Masarykovi i k prezidentu Benešovi a dokonce tvrdil, že jednu Masarykovou bistu jeho rodina zachránila před začátkem světové války, ale on odešel do exilu až po roce 48. A takže on na nádvoří toho hotelu v Českém Krumlově instaloval vlastně bistu prezidenta Beneše a na té bistě byly v dvojjazyčně česky a německy umístěny mosazné tabulky, kde bylo napsán takový výrok Beneše, který jako říkal, že Němci jsou nepoučitelní, že já to volně jak si interpretuji, a že zcela určitě až úplně řada let, tak oni najdou ospravedlnění pro to, co nám udělali a opět získají prostě to svoje sebevědomí národní a budou opět na nás pohlížet prostě z vrchu a budou jako oni ti, kteří jakoby jsou nám nadřazeni. Říkám to špatně, to nadřazení tam nebylo asi. A hned asi měsíc po tom umístění těch cedulek a otevření slavnostně odhalení té bisty, že jo, tak byla ta cedulka stržena a zmizela. Policie to sice šetřila, ale nevyšetřila to. No a takže se okolo toho chvilku vedla taková mediální kampaň. Pak se, byly tam ještě, tam byla bista i Masaryka, byly tam dvě ty bisty. Takže bista Masaryka se umístila na Krumlovskou radnici a bista Beneše jako zmizela u vozovky. Pak se ukázalo, že ji koupil významný budějovický podnikatel, největší budějovický podnikatel. A to znamená rodina Břízová, že jo, která vlastní Kohinoor. A asi po třech nebo po čtyřech letech ji zase slavnostně odhalili v areálu Kohinoru v Českých Budějovicích. S jedním rozdílem. Už tam nebyla ta dodatková cedulka. A ona tam už asi nikdy nebude. A pravdou je, že tehdy, když tam byla ta cedulka, tak se zvedla veliká kampaň v sousedním Německu a Rakousku, která dokonce vyzývala německé turisty, aby nejezdili do Českého Krumlova kvůli té cedulce. A vyzývala německé dodavatele a německé obchodníky, aby neobchodovali s tou českou stranou a tak dále. Takže ono to pořád, i když se zdá, že už to generačně dvakrát nebo třikrát překonáno, to období, řekněme toho Mnichova, o němž jako si se zmínil, tak ono to pořád někde v těch lidech ještě je a čas od času se to téma prostě zvedne, probouzí se. Jako já nechci hodnotit, jestli je to statečné, že tam cedulka je, nebo babě lídu. To prostě to je právo každého, kdo tam umístil tu bistu, to je jeho rozhodnutí na jeho pozemku, co je komu de facto do toho. Že jo. Ale je to ilustrace nebo příklad toho, že téma ještě úplně jako mrtvé není. Představte si modelovou situaci, že u nás dojde k převratu, například vojenskému, a nově nastolená mocenská skupina prosadí antidataci platnosti ústavy k momentu, který bude znamenat pro celou společnost fatální změny. Co by se podle vás mohlo dít negativního, eventuálně pozitivního? No, já se vrátím do toho federálního shromáždění. Tam v těch 90. letech se tyto diskuze vedly. Vedly se velmi vážně. A ve chvíli, kdy bych řekl, že byly nejbouřlivější a už dokonce vedly i k vzájemnému jaksi osočování, už takové té trošku také jaksi ostřejší kritice jedních a druhých, tak vystoupil, jako bych řekl, všemi respektovaný právník, všemi, zase uvozovky, téměř všemi. Tehdy to byl děkan právnické fakulty, profesor Josef Mečel, dnes už tedy nežije, a ten ve svém vystoupení velmi tvrdě shrnul to, co by znamenalo úplné prostě jakoby nulita předchozí ústavy. To máte ústavy z roku 1960, socialistického Československa. Tam se vyhlašoval ten přechod k socialismu v té ústavě z roku 1960. A co by to znamenalo pro občanský život všech těch poslanců, kteří tam seděli?
To znamená od titulů, které získali studiem na vysokých školách, přes manželské svazky, které prostě uzavírali a jejich neplatnost by prostě vedla k tomu, že by museli znova někam běžet prostě a hledat prstinky už v té době třeba sundané z prstu. Já to přeháním. On tam prostě řekl těchto těch důvodů asi 15 nebo 20. Ta diskuze ještě chvíli pokračovala a pak se to federální shromáždění složené tedy pochopitelně ze dvou komor, že jo, a které bylo početně mnohonásobně větší než současný český parlament, jednoznačně usnul na tom, že toto, tato úplná nulita nebo úplná diskontinuita s ústavou možná není. Jo, ale řešilo se to jako anglicky step and step, že krok za krokem přijímaly se zákony, které se upravovaly už podle podmínek prostě porevolučních, podle, někdo zase dneska řekne, že to revoluce nebyla, že to bylo předání moci, že to bylo rozkradení české ekonomiky. Ano, ano, ne, tak referendum, že to bylo předloženo tolikrát už všem těm orgánům, jak tehdejšímu ještě federálním shromáždění, tak později České národní radě. A nikdy se ani nedostalo pořádně na program. Dostalo jednou. Je ústavní zákon o referendu, které rozhodovalo o vstupu České republiky do Evropské unie. To bylo jednorázové referendum, kde se schvalovala ta ústavní změna, že jako ústavní zákon připustil, aby tohle referendum proběhlo. Ale jako tím odpovídám na to, co jsem řekl, že s tím, že by vlastně každý musel i v tom svém soukromém životě celou řadu dokladů, aktů, úkonů teoreticky provádět znova, protože by nastal jakýsi stav na zelené louce, že jo, a ta nová ústava, která se ale netvoří lehce a vytvářela by se mluví jak dlouhou dobu, že jo. Tomu rozumím, ale znamenalo by to redefinici hlavně majetkových vztahů a o to by tady asi kráčelo v té nové ústavě, protože ústava v první řadě v sobě obsahuje zákony, které vedou k držbě majetku a z titulu právní moci ta kontinuita je naprosto jednoznačně vyžadovaná. Jenom, pardon, připravil jsem si k tomu otázku a ji teda teď hned řeknu, že jsou případy ústavní diskontinuity, například Velké říjnové socialistické revoluce a Jugoslávie, kde to prostě proběhlo nějakým způsobem dost jakoby razantně a ukázalo se, že to prostě lze realizovat. To znamená, je tam nějaká cena, tu jste popsal, ale smysl pro toho, kdo tu změnu prosadí, tu diskontinuitu s tím, že vytvoří novou ústavu a tu předchozí v podstatě zruší nebo zneplatní, tak tím mu to umožní vlastně vytvořit nový právní rámec právě té držby majetku, rozhodování o hospodářství státu a tak dále, tak dále. A může se vypořádávat naprosto s čímkoliv, s čím bude chtít. Ne, ne, tohle by bylo určité nepochopení. Ta ústava neřeší tyhle záležitosti detailně. To řeší prostě zákony, které jsou k tomu účelu vydávány. Ale ta ústava jenom řeší, zda se třeba respektuje soukromé vlastnictví, existuje roveň vlastnických vztahů a tak dál. Rovnost teda. Ale neřeší tyhle záležitosti. Jako když se, jako bych vrátil po oblouku k té říjnové revoluci, že, což bylo období, jako bych řekl spíš, to nebyla diskontinuita s ústavou. Jako, vlastně oni tam prohlásili revoluční stav. Že, jako, musím říct, že vedoucí úloha bolševiků byla vyhlášena až v té ústavě v roce 1922. To znamená 5 let po té říjnové revoluci. To nebylo hned. Do té doby se dá říct, že tam bylo určité ne bezpráví, ale bylo tam několik prolínajících se předpisů, které někdo uznával, někdo neuznával. Že? Provizorium v podstatě. No, bývalí bělogvardější generálové, prostě, kteří měli své velké jednotky a armády, tak prostě ještě se snažili jaksi zvrátit ten stav té říjnové revoluce. Že? Později jim vyčítali, že se snažili odloupnout co největší část prostě zbývajícího bohatství toho carského mocnářství, že jo, a dostat ho do zahraničí. Ale probíhaly tam záležitosti, které jako ani sami ty Rusové, později teda možná říkat Sověti, neřešili. Tam je zajímavé, že tahle ústava, kterou oni přijali jako tu revoluční ústavu, až potom vzniku SSSR, tedy v tom roce 1922, tak tahle ústava měla být nahrazena ústavou v roce 1936, kterou údajně
celou vypracoval generalisimus Stalin. A tahle ústava byla projednána, byla schválena, ale nikdy neplatila. Protože ona právě byla tak odtržena od té reality, že ona jako k obrazu světa říkala věci, které jako ten svět by chtěl slyšet, že jsou teda demokratickým státem a že naplňují demokratické principy prostě lidské společnosti nebo občanské společnosti, ale vlastně v té době sílely jako zatýkání a gulagy a tak dále. Ono, já se zase vracím k té historii, nebo vrátím, jo. Já jsem nedávno narazil na číslo, když vzniklo Polsko a když vznikly ty pobaltské státy a dneska například Kaliningrad je zvláštní území, který je přes Bělorusko vzdálené Rusku, ale je součástí Ruska, že jo. A původně to byla jedna z nejsilnějších německých prostě bašt, že no, Königsmark. Tak se uvádí, že z těchto území bylo nuceně vysídleno 20 až 30 milionů lidí, kteří se museli vracet do Německa či Rakouska-Uherska, a že při těch odsunech jich 2 miliony zahynulo. Já jsem to číslo se snažil ověřit, hledat, musel by člověk zřejmě do nějakých jaksi jiných pramenů nebo zdrojů, ale to číslo je děsivé, jo, že tolik lidí přišlo. U nás se teď také objevují některé takové záležitosti, jsou to spíš individuální vzpomínky. Někdy se ukazuje, že ty vzpomínky nejsou přesné, poněvadž ti lidé, kteří to uvádí nebo vypoví to třeba i na nějakou tu kameru, tak mnohdy jak si použijí příklad něčeho, co jim někdo, jak se říká, 40 nebo 50 let jako vštěpoval do hlavy, že jo, a oni se s tím stotožní a uvedou to vlastně jako vlastní zážitek. Je to složité, ale říkám to proto, že jsem teda jako se vrátil k tomu, co bylo řečeno s tím Ruskem a s tím FSR. U nás tahle situace po roce 90 prostě fakticky nebyla vůbec dramatická. Všichni velmi rychle uznali, že ta kontinuita je nutná, ale co se bude provádět důsledně, bude změna těch jednotlivých prostě forem, včetně té formy toho vlastnictví. Že? Jo, dneska i ta Komunistická strana Čech a Moravy má ve svých dokumentech uznání rovnosti všech forem vlastnictví. Jo. Ale to neměli. To předtím nebylo. Že? Takže to jsou záležitosti, které asi změnit v tom dílčím zákonu jdou, ale té ústavě to takhle obsaženo, takhle to tam napsáno, prostě není. Já jsem měl ještě jeden takový příklad, ale teď moje děravá hlava stoletého muže na to zapomněla. Kdy se ukazuje prostě, že ty záležitosti, které jsou spojeny s nerostným bohatstvím, s financemi v těch státech, jsou takové, že oni jsou vlastně dominantní v těch prvních dnech změn těch režimů. Jo. Že prostě kdo první přijde, tak jako je na tom lépe, než někdo, kdo si vzpomene za delší dobu. Že jo. U nás je třeba velice zajímavý ten proces toho, jak vznikla taková ta 10%, řekněme, skupina nebo vrstva nebo to, těch opravdu bohatých lidí. Protože logicky, když se na to člověk by nějak podíval, že nějaký drobnohled by použil, tak jsou tam lidé, kteří jsou tam oprávněně, že jo, kteří začínali jako self-made z nuly, kteří prostě neměli prostředky, ale vlastní šikovností, pílí. Pak jsou tam lidé, kteří byli o krůček dál, měli informace. Pak jsou tam někteří, kteří dokonce byli už na těch postech. Že jo? To je otázka privatizace, dokumentuje lépe než cokoliv jiného. Ty lidé byli těmi, kteří v té první vlně prostě skupovali ty podniky a stávali se jejich majiteli, už ne jejich řediteli. Že jo? Jo, protože jako ta jejich informovanost byla obrovská. Je to vždycky otázka osobní odvahy určité, osobní prostě razance, energie. Jo, já, když jsem odešel z té největší společnosti světa v oblasti public affairs, že, kde jsem byl zástupcem ředitele, jako 15 let nebo 17 let, tak vlastně byla také nabídka, jestli nechci tu českou pobočku prostě z části vlastnit. A předpokládalo to,
prostě vzít si úvěr, že jo, sehnat prostě finance, které ta nadnárodní společnost prostě požadovala. A asi bych na tom možná byl lépe, možná už bych tady neseděl. Jo. Ale já jsem byl za prvé málo statečný, za druhý jsem si vůbec nevěřil, že bych prostě takovouhle věc zvládnul. A jako, já to říkám jen jako ilustraci, jako dokreslení toho, že v té skupině těch opravdu nejbohatších lidí sedí minimálně 3-4 skupiny lidí, kteří přišli k té pozici současné různým způsobem. A jako jednoznačně označit za zloděje, nebo jednoznačně označit za lidi, kteří prostě jsou postbolševici, nebo já nevím, nebo agenti leva prava, že jo, to je těžké a je to zbytečné a vlastně ani to nic neřeší, že jo. Jo, obdivuju ty lidi, kteří na základě nějakého start-upu prostě se stali jo, astronomicky bohatými, ale ti lidé zpravidla jako se snaží dostat svoji firmu mimo území téhle republiky, jsou výjimky, že jo. Teď v nedávné době se hodně v novinách zmiňovalo prostě názory jednoho ze spoluvlastníků společnosti, která se jmenovala kiwi.cz. Jo. To byla internetová společnost, která zajišťovala letenky v různých těch doplňkových a méně významných letech a linkách světových, která vyrostla do obrovského rozměru a byla, jak uváděla média, že, no, tak měsíčník Forbes, že uváděl, že 700 jaksi miliard korun byl prodána obrovské americké nadnárodní společnosti. A byli tam, nebyl tam jediný vlastník, že bych tam víc. Oni to jako pochopitelně nedanili na daňových rájích. Oni jako provedli všechny ty úkoly na základě smlouvy o zamezení dvojího zdanění, která je ze Spojenými státy, něco prostě šlo ve Spojených státech, něco tady. Jsou to bohatí lidé, mají další nápady a další rozvíjí projekty, že jo. A oni třeba správně říkají, no tak my jsme tomu státu odevzdali neuvěřitelné daně a ty peníze zůstaly tady. Ale nikdo nikdy o nás nemluvil. Tady se všichni baví o tom, za kolik se prodala plzeňská škodovka atomová, ale ona, to je třetinový objem toho, co jsme jako té české ekonomice přinesli my, že jo. Jo, je to zajímavé, z tohoto hlediska já třeba, když to člověk čte, že jo, tak jako je sice jako Alenka v říši divu, říká si, no tak jsou Češi stále šikovní lidé, stále mají obrovské nápady a jsou kreativní, že jo, ale jsou zároveň i jako dobří Čechové, nebo dobří vlastenci, jestli se to slovo dá použít, ono se moc používat jako nedá, že jo. Jo, nebo když ho někdo použije častěji, tak je okamžitě označen za krajního nacionalistu. Ale prostě je to tak, jo. A my řešíme jiné věci, které jsou žabomyšími spory a žabomyšími válkami, kdy se ty lidi přetahují o ego, jestli prostě já či on máme větší politický vliv, anebo jestli to... Já to považuji fakt za zbytečné. A je to hrozně krátkozraké. Jo? Je to do další garnitury. A je to třeba do přes příštích nebo příštích voleb. No. Ale zaplňuje to ten mediální prostor. A zaplňuje ho to hodně. A zaplňuje ho to tak, že dokonce člověk má někdy podezření, že jestli to není cíl, jestli to není záměr dosáhnout toho, aby ty lidé se přestali o ty věci veřejné zajímat a aby vlastně se stáhli jako do těch svých soukromých prostě zájmů a toho, a, ale to tady už bylo, že jo. To jako v tom Lidodemo nebo socialistickém Československu, tak prostě to takhle probíhalo, že jo, chatáření, chalupaření, hobby, koníčky, jo. No a byly společnosti, které jako přežily všechno a jako když dneska někdo řekne, že je hasič, tak prostě to je naprosto hrdý spolek, že jo, který má jako výsledky celou tu dobu. Já si třeba říkám, že, ale to je zase okraj, jo, že ta naše, jako bych řekl, kritičnost, a to je kritičnost v úzovkách, tak ona lze zaměnit velmi rychle s nenávistí, se zlobou, se záští. Že jo. Řeknu příklad, abych byl aktuální. Řeknu příklad jako poslední doby, že jo.
Já si myslím, že se národ neprobudil po smrti Karla Gotta, že takový ti lidé, kteří stáli na té jako straně těch, kteří teda ho obdivovali, takže nemají pravdu v tom, že národ se zvedl a půjde do ulic. Hloupost. Ne. Ale ukázalo se, že není vůbec používán argument, který já považuji osobně za důležitý, že třeba ta jeho kariéra trvala 60 let, to každý uzná. Ale ona 30 let probíhala v té totalitě, v tom období, jak říkají někteří nesvobody, nebo v tom lidodemo a socialistickém Československu, a 30 let probíhala po sametové revoluci. Ale on v těch 30 letech po sametové revoluci nikdy v té popularitě nepoklesl. On měl stále plné sály. On měl ne plné koncertní síně, ale on měl plné stadiony. On měl obrovskou prodejnost desek a získával další ocenění, další tituly jak na běžícím pásu. Neboli jako kritizovat ho je lehké, ale každý měl, včetně těch herců, zpěváků, umělců, kteří třeba byli léta v exilu a v zahraničí a vrátili se sem až v roce 90, každý měl v těch 30 těchto letech možnost tu světovou slávu, nebo evropskou slávu, nebo českou slávu získat taky. Ale nezískali. Takže tím pádem vlastně není tak, nebo nebyl tak talentovaný, nebyl tak pracovitý, neměl v sobě tolik prostě sebezapření energie, aby jaksi na úkor vlastního času a dlouho i vlastní rodiny, že jako se snažil proniknout v tom segmentu té kultury úplně na špičku. Jo, tohle je prostě záležitost, která vlastně se u nás neřeší. My se vždycky považujeme za ten pupek světa, za ten dvoreček, který jako všecko ví, všecko zná, je rozhodující, že nás neuráží, když se americký prezident zeptá, tak co, jak tam u vás v té Jugoslávii, že jo? A zeptá se Martiny Navrátilové nebo někoho, kdo jako kdysi za to Československo hrál nebo reprezentoval. Prostě ale tahle argumentační rovina nesouměřitelná, že někdo těch 30 let po roce 89 prostě nevyužil, probendil, prostě neměl na to, aby se stal. Takže já, to nebyl úplně můj šálek čaje, ten Karel Gott, já jsem si ho nespíval, když jsem šel po ulici, nebo když jsem tohle, ale akorát možná nějaké ty úplně první písničky, že jo, Úterý a Trezo, že jo, ale jako musím s respektem uznat, že za těch 30 let po roce 1990 ta jeho velikost ten vůbec nepoklesla. A to nikdo z těch kritiků nebere na vědomí. Nechce to brát na vědomí. No, pokud tomu ale všemu dobře rozumím, tak pak mluvíte o morálce a ústavě. Je ústava pak obrazem morálky nějaké? No, ústava je nad morálku v tomhle směru, že jo. Já jsem teď mluvil, jako ten příklad nebyl šťastný, já to chápu, že jo. Ale ne, že bych toho byl plný, jo. Já to jenom uvádím jako dokreslení toho, jak dnes vlastně probíhají ty diskuze a ty výměny názorů ve veřejnosti, které vlastně připomínají mě do jisté míry. Připomínají v to období od toho mého mládí nebo toho mého dospívání na střední nebo na vysoké škole, kdy se opravdu o některých věcech nemluvilo nebo bylo zakázáno mluvit. Jo. A řeknu ještě jeden současný úplně příklad. Jo. A jsem rád, že na to nepadl dotaz. Jo. Jo, invaze Turecka do severní Sýrie. Já to pochopitelně absolutně prostě odsuzuji, ale Kurdové žijí ve čtyřech státech. A v těch třech státech, kde žijí ta menšina kurdská, jich je 7 nebo 9 milionů. Vždycky. Vždycky. To má v Iráku 7, v Iránu 7 až 8, v Turecku 9. A tady je jich 1,7. Je to největší národ na světě, který nemá svůj vlastní stát. Je tím asi postižen, že jo. Je nesmysl, ty argumenty toho Turecka se mi zdají jako takové, když vytvoří území 50 km a 200 km široké a budou tam chtít vrátit 3 miliony uprchlíků, kterým bráně by došly do Evropy, tak bude mít každý člověk 10 metrů čtverečních, když se vrátí do tohohle vyčištěného a ochráněného území. Hloupost. To je stejná hloupost, jako v České republice je taková floskule, že při každém zjišťování názoru, té jedno jakou televizí, lidé používají rádi obrat, teď já ho platím ze svých daní. No tak, jako
já ho platím ze svých daní, když mluví o učitelích, že jo, tak kterých je několik set tisíc, že jo, a člověk přihledne k tomu, jaký asi odvádí daně, tak by toho učitele každého platil 0,001 malířem, že jo. Byla by to miliontina toho halíře. Neplatí nikoho, že jo. Kdyby měl takhle platit sebe, tak se neuživí. Jako ze svých daní. Jo. Je to ale floskule, která se používá. Jo, lidi říkají, platím ho ze svých daní. Babiše platím ze svých daní. Neplatí ho ze svých daní. Jako odvádíme ty naše daně do nějakého prostě balíku toho státního, ty státní pokladny, a ta je jako přerozděluje. A až v tom množství, že jo, se z toho stává zajímavá částka, která, ale nejsem to já, kdo tu částku vytvořil, já se na něm podílím opravdu jednou miliontinou nebo jedním. Ale prostě člověk se považuje za spravedlivě rozhořčeného a bouchne to do toho prostoru veřejného. A takhle se vedou naše diskuze. Já jsem třeba udiven, že na sociálních sítích dneska existuje móda těch banů. Jo, to znamená, ty lidé opravdu diskutují v úzkém kruhu svých 100, 200, 500 přívrženců nebo fandů, ale ne širším. A ještě tam čas od času zvažují, komu dají bán. A kromě toho, koho teda komu zabrání, aby v nich diskutoval. A objevuje se to také jako diskuzní argument. Nepiš do mé, na moji zeď, nepiš do mého profilu. Jo. Se svými názory jdi jinam, sem nechoď. Jo. No, proč? Jako, jo, to znamená, ta společnost, byť jsme na prahu informační společnosti, tak ta společnost se uzavírá do takových selektivních, zvláštních skupin, které se navzájem chtějí poslouchat, ale mně to připadá, že to je vlastně určitý odraz toho, jaký jsou ty politici. Poněvadž oni se také baví jenom jaksi mezi těmi, kteří chtějí, aby je poslouchali, nebo mezi sebou v nějaké menší skupině, že jo. To jsou ústavní právníci. Ústavní právníci se nemusí s nikým bavit. To jsou znalci ústavy a oni ví dobře, že by jako v rozhodujícím okamžiku v nějaké diskuzi asi ten jejich názor. Já nejsem ústavní právník, já těžko to můžu hodnotit. Znám několik ústavních právníků a znám ústavní právníky, kteří třeba mají dobře, jako bych řekl, i historicky nastudované ústavy sousedních států. Umí o tom velmi zajímavě vyprávět. V České republice nejsou nejuznávanějšími, nebo nejsou jaksi úplně na výsluní, ale od, já nevím, tu prezidenta Polska a tu jaksi švédské královny dostávají nejvyšší vyznamenání. Za, pochopitelně v angličtině, prostě napsanou práci o jejich ústavě nebo ústavě sousedních států, toho státu, kde třeba momentálně pracují. Jako, ono je to téma je takové, že by se o tom dalo vyprávět dlouho a dlouho. A rozhodně moje vyprávění nestojí za to, aby to někdo třeba možná ani poslouchal, ale mně to spíš připadá, že i ta ústava se prolíná tím, co je kolem nás, kolem celé té veřejnosti. A je to záležitost, která zatím není, jako bych řekl, příliš povzbudivá. Povzbudivá ve smyslu toho, jak se umíme vzájemně poslouchat, jak přijímáme argumenty té druhé strany a setrváme na svých argumentech a tak dále. Ne, prostě ta doba je teď taková, že je snaha prohloubit to rozdělení té společnosti. A jestli můžu závěrem položit takovou ošklivou podmíněnou otázku, na kterou byste odpověděl ano nebo ne, máme dobrou ústavu? Ano. Kromě toho, že tam nejsou doplněná prostě ta z opatření, která by odpovídala té přímé volbě prezidenta, tak ano. Ale je teď i vidět, že zaznívá i názor, že ta přímá volba je umělý prvek a že jo, tak nedej bože, kdyby býval kandidoval Karel Gott, tak prostě všichni by se smáli, ale byl by zvolen. Byl by zvolen. A jsem přesvědčen, že by toho Zemana i toho Drahoše sfoukli jako svíčku. Oni by měli ne 2,7 miliony a 2,5 miliony hlasů, ale měli by prostě pár set tisíc a on by měl 5 milionů. A ono, kdyby do důsledku vzato ten dnes částí veřejnosti nenáviděný Jágr, že jo, zkusil kandidovat, tak bude taky vážným soupeřem protivníkům. A kolik je na světě zemí, kde v čele státu stojí bývalý zasloužilý sportovec? Jo, když se může kulturista Schwarzenegger stát
guvernérem Kalifornie, jednoho z nejbohatších a největších a nejvýznamnějších amerických států. Na Ukrajině herec? No, tak dokonce estrádní, že, umělec. No, samozřejmě. Ale jako tohle je to zajímavá otázka, no, o tom se dá diskutovat dlouho. Já si třeba myslím, že tihle lidé o to nestojí. Oni, jako i když Hašek se tomu teď nebránil, v několika veřejných vystoupeních brankář Dominik Hašek řekl, že jako zvažovat se dá leco, že jo. No, ale jako si myslím, že jeho popularita už není taková, jako bývala. No a je taky otázka, jak by ta veřejnost se k němu zachovala, když by se měřil ještě s nějakými dalšími kandidáty. Tak jo, díky moc. Není za co.